Vážení přátelé, dříve než vám popřeji vše nejlepší do nového roku, vám chci jenom v krátkosti představit projekt, který připravilo města Bílina. Jedná se o nové infocentrum, které by se mělo objevit v restauraci u Černého koně. Měla by tam být i nová kavárna, kterou určitě uvítají nejen blížší obyvatelé, ale také turisté. No a s tím bych vám teda přála všechno nejlepší do nového roku, hodně štěstí, hlavně zdraví, hlavně lásku a ať jste všichni spokojeni a máte klid v duši.